jsme do utkání vstoupili velice dobře, odehráli jsme velice dobrý první poločas, kde, jak už tady předeslal David, tam byly některé šance nebo náznaky takových šancí, akorát, že jsme trochu někdy řešili zbrkle, že tam je potřeba zachovat víc klidu na tom, ale přesto jako si myslím, že výborný první poločas. V druhém poločase jsme ten začátek měli trošku takovej, že nás začali domácí trochu přehrávat, ale dostali jsme se z toho. Je fakt, že teda si tam v závěru domácí vypracovali asi, nebo nabídli jsme jim dvě takové šance, měli tam jednu tyčku, ale říkám, ten gól jsme dali nakonec my, je to někdy i o štěstí, uznáváme kvality domácích, ale jsme hrozně šťastní za to vítězství. Vy mluvíte o štěstí, ale s tím přístupem, tím charakterem, tou poctivostí jste si zatím tak za těmi body šli, souhlasíte? No určitě, no tak jako bereme to jakoby skromně s tím, že teda jako samozřejmě jsme se na tohle připravovali, chtěli jsme, pracovali jsme na tom, chtěli jsme být běhavější než domácí, bylo to podpořené i výbornou hrou v obraně, hlavně Jirka Letáčku zachytal bezvadně, že jo, takže je dobrý, že tam prostě tu náhradu teďka jako máme, že když se zranil Bohy, tak jako, že Jirka to vzal za správný konec, odchytal vynikající utkání, byli tam i další některé nadstandardní výkony, takže jako si myslím, že opravdu v pořádku. No. Nakonec rozhodl Everton, kolega ho možná trochu péroval za defenzivu, ale směrem dopředu on ty věci má, co? No tak je to Brazilec, no samozřejmě on je trochu lehtivej dozadu, což jako samozřejmě mu furt jako vyčítáme, nebo snažíme se ho jakoby napravovat, no není to jednoduchý, ale od tohohle si myslíme, jako, že prostě tyhle hráči, který by měli být nadstandardní v té technice, takže to dneska aspoň proukázal, že teda, že to neuspěchal a že to tam teda uklidil. No. Musíkmu jste přeskočili v tabulce, o to možná cenější dneska, 35 bodů, nádherný zisk, tak asi jste spokojení. Jo, maximálně jsme spokojeni, ale my jsme si říkali už před zápasem, jakože určitě bychom je ve hře ještě, teďka vlastně ještě 30 bodů asi, mám dojem, takže jako, a my máme ještě jedno utkání k dobru, tak si myslím, jakože se chceme poprat o další body a chceme to umístění co nejlíp, no, jako pokud prostě ta možnost je, tak na tom budeme pracovat. Za mě poslední věc, máte kluky, kteří mohli spadat do 21, nemrzelo vás, že třeba Michal Hlavatý, David Hůk, že tam nebyli? No určitě, ale je to výběr trenéra, že jo, jako samozřejmě věděli jsme o tom, že jsou ve formě, že tu kvalitu mají, no. Prostě ten výběr byl takový, jaký byl a hol prostě dostanou třeba příležitost jindy, no. Věříme tomu. Taky děkuju. Ještě pane trenére, dobrý den, já mám ještě jeden dotaz, jenom je to extrémně nad plán, to, co předvádíte v téhle sezóně. Dneska tady vyhrajete, chyběli vám, tuším, 4 hráči, takový jako obvyklí, kteří by možná jinak nastoupili. Jak si toho ceníte vlastně? No, samozřejmě si toho ceníme hrozně moc. Jako nad plán, určitě tak jako ta sezona se celá vyvíjí, jako by víceméně nad plán, ale jako... Ale jako my jsme věřili v tohle mužstvo jako s tím, že teda i tak je poskládaný z těch hráčů, který jako chtějí pracovat, bojujou, mají srdíčko a myslím, že se nám podařilo jako opravdu jako složit to mužstvo natolik dobře, že to není jenom o těch 11 hráči, který nastoupí, ale i ty další, který potom zasáhnou do hry, i když třeba na chvíli třeba vypadnou dvakrát, třikrát nehrajou, tak potom zase nastoupí. Ale jsou připravení, nejsou uražení, chtějí hrát a to je důležitý, no.